Jak jinak než krásný dobrý den. Pokud sledujete naše sociální sítě nebo třeba náš YouTube, tak jste minulý týden viděli video, v kterém jsem oral s tímhletím strojem. Pokud říkám s tímhletím strojem, tak myslím orebnou sestavu ze systému Vary Global. Ve zkratce se jedná o pohonou jednotku Kohler, k tomu převodovku 317, tažnou nápravu, oboustranný pluh. No a jak jste viděli, teda doufám, tak mi to docela šlo. Jenže aby mi to šlo, tak je potřeba se vrátit trošičku v čase, protože přiznávám, že to minulotýdenní orání bylo moje první v životě. Takže jsem se to musel naučit. No a od koho se to naučit lépe, než od někoho, kdo to dělal celý život. Odborníka na slovo vzatého. A toho si teď pozvu a dáme si takový internetový virtuální kemp Orby. No a na konci tohohle virtuálního kempu Orby by z tohohle mělo být zhruba tohle. No tak uvidíme, jak mi to půjde, ale teď je čas na teorii. A když jsem říkal, že si sem pozvu odborníka na slovo vzatého, vlastně nevím, jestli jsem to říkal, každopádně jsem to měl v úmyslu, tak tady mám Františka Šimáka, zvaného Fáfa. Františku, dobrý den. Dobrý den. Františku, vy jste ve Vary pracoval jak dlouho? Víc než 50, 53 roku. Já myslím, že 50 let je docela dlouhá doba na to, abyste mi mohl o orání leco říct. Mimochodem, asi by stálo za to říct, proč máme na obličeji ty roušky. Možná, že se na tohle video díváte v roce 2021 nebo 2022 a už to není aktuální, no ale teď musíme být zodpovědní. Františku, jsem úplný laik, nikdy v životě jsem u tohohle stroje nestál, teda stál jsem u něj, ale byl za ním zapřežený vozík a nebyl na něm pluh. Tak první rady pro laika v orání. Tak taková, my to máme i na našich stránkách, desatero správného orání se to jmenuje. V první řadě ten zákazník, když chce orat, aby to trošku jako vypadalo, tak musí si najít správný čas na to. Nesmí tam stát voda, nesmí to být zarostlý plevelem až po ramana, musí to polevit aspoň tak, jako je tohle. Takový ty nejdůležitější věci, abych mohl vorat, musím to umět nějaký závaží, nastavovací těleso a pluh. Taková ta první nejdůležitější věc je pluh, aby byl bez barvy, bez rzí, protože špatně odkuluje tu hlínu, kterou budu při tím vorání odkulovat. Pak takový ty mýty, jak se správně seřizují pluhy, běhá to i na tom YouTube, že to dejte na beton a podložte to cihlou, to je k ničemu. Zkrátka přijedu se strojem na pole, přidělám tam nastavovací těleso oboustranný pluh, který tady máme, nějak si ho srovnám, opakuju, nějak si ho srovnám a udělám první takovou brázdu. Ta brázda, ne, to není ještě brázda, to je takový malý trojúhelník jenom, protože nemám, ten stroj mám ještě na rovině. Pak se na konci brázdy otočím a stroj mi zapadne to kolo do ty malé brázdy. Vrátím se zpátky a tím kolem pravým zapadnu do ty malinký brázdy, jak říkám. A teď už ten pluh je nějak pohnutý, protože se mi ten stroj nahnul, tak se snažím tím nastavovat tím těleso, už od slova nastavovací těleso, kterým to šteluju, tím kolečkem, tím předním, dávám ten pluh do boku. Srovnám ho tak, aby byl v zemi kolmo. Udělám druhou brázdu a vrátím se zase zpátky. Teď už to kolo spadne hloubš, tak opět srovnám do kolmosti a zjistím, že mi to vorá mělko. Když to vorá málo, tak zvednu tím druhým kolečkem, co je blíž u mě, patu pluhu vejš, aby ten pluh šel víc do brázdy. Udělám třetí brázdu, teď jsem zjistil, že mi to asi voralo správně, tak se na místě otočím a dám tam druhé kolo do ty brázdy. Překlapnutím ty páčky, tam dám druhý pluh a zjistím, že ten druhý pluh je není kolmo k zemi. A já už nesmím, opakuju, nesmím šát na to nastavovací těleso, tady dělají zákazníci hodně chyb, že to znovu štelujou a rozštelujou si ten první pluh. Tak to už se šteluje tím dorazem. Tímto dorazem. Mm-hmm. Tady je matička, šroub, ty zobáčky nahnu tak, dám do zobáčku doprava doleva, kam, abych ten pluh srovnal kolmo k zemi. No a udělám brázdu. Teď zjistím, že to je, že se mi to povedlo, tak vorám. Opaku při horbě můžu hloubku štelovat stále, jak budu potřebovat, protože se mi ta hloubka dělá úvou pluh stejně, ale do boku nesmím na to rukama šát. Františku, byste mi teď řekl, jak si vlastně seřídit pluh přímo na poli.
Ale dává smysl třeba sem tam zajet do servisu a říct, hele kluci, seříte mi to, nebo je to prostě fakt o praxi? Ne, to se nedělá, seřizuje se motor, převodovka, ale pluh ne, pluh se seřizuje přímo na poli. Když to řeknu ve zkratce, znamená to, že když si takovouhle sestavu odvary koupím, tak pak už je to vlastně o krátkém seřízení vždycky při té aktuální orbě a jinak ten stroj bude fungovat. Bude fungovat, akorát poslední věc, když dovodáte, budete mít to polevu, vy z té orby musíte mít pocit, když se otočíte a vidíte ty lesky brázdy, tak a mám na půl roku od toho pokoj, je to krásně dvoraný. A když to doděláte, tak samozřejmě vyčistit a pak bych doporučil namastit ty odháněcí desky, tam nesmí být rez. Tady ještě bych se chtěl zmínit takový maličkosti, je tady hodně, protože jsem dělal dlouhou dobu foníkový prodejně základnici, proč ten pluh barvíte, když teďka říkáte, že mu má být bez barvy. Ale kvůli skladování, že jo, přece nebudeme prodávat vrzavý pluhy a jste pod barvovačem vyčistit, vyleštit a pak to bude vodat. Opravdu samo, když si to správně vyštrujete, bude to vodat samo. No tak to vidíte. Ono to celé vypadalo, že to bude dost složité, že se bude stroj seřizovat, že se s ním bude jezdit každého čtvrt roku do servisu, ale ono je to vlastně o pocit. Františku, děkuju, no teď už se ukáže, co jsem se naučil. Zcela upřímně je potřeba říct, že jedna věc je teorie, ale druhá je praxe, kdy musíte vyjet s orebnou sestavou na pole. Fakt je, že tenhle ten stroj vám pomůže a udělá za vás 90% práce. Na druhou stranu taky pravdou je, že po poli pořád musíte chodit a stroje lehce pomáhat. No a úplně největší problém, který jsem zaznamenal, byl s mojí pamětí. Tedy, když se otáčím doleva, je potřeba povolit západku na levém kole a potom si přetočit pluh na správnou stranu a doprava naopak, no prostě učil jsem se to v podstatě celou dobu. Teď už je zoráno a je čas na hodnocení. Tak co, Františku, nezvoral jsem to moc? Na začátečníka je to moc pěkně zvoraný. Na začátečníka jsem to zvoral pěkně. Františku, máte nějaký třeba tipy pro mě, co bych měl zlepšit, co bych měl udělat jinak? Nic, nakonec akorát u toho přemýšlet, že jo, zvednout si řidítka tak, jak má by, abyste nebyl vohnutej, přemýšlet, kam zapínat to kolo, jinak nemám žádné připomínky k tomu. No a ještě na závěr jedna otázka, proč by člověk si měl vybrat zrovna stroj Vary? No Vary, to se ptáte zrovna mě, který z Vary žije, který ho má v krvi, protože to je nejlepší malá zemědělská technika, co tady je u nás v republice. Já nevím, co mám tak k tomu říct. No. Já myslím, Františku, že už je to opravdu všechno. A já už dodám jenom, pěstujte a buďte soběstační s Vary.cz.